vesnické školy. Slonice Praja dorazila do pražské zoologické zahrady krátce před 4:30. Téměř 5 tun vážící slonici poté pracovníci zoo pomocí jeřábu přesunuli do sloního výběhu. Přišla k nám, aby vlastně se stala součástí úplně nové chovné skupiny v Zoo Praha po povodních. Pokud se bude chovu dařit, tak tady může být na celý život. Na zdravotní a psychický stav slonice dohlížela po celou cestu speciální ošetřovatelská firma. Zastoupení měla i pražská zoo. Kontakt s člověkem, kterého ten slon nebo ta slonice zná, je velice důležitý a tak již týden se aklimatizoval ve vztahu ke slonici náš ošetřovatel přímo v Zoo Münster. 27letá indická slonice Praja nezůstane ve výběhu dlouho sama. Za týden se k ní připojí sloní samec holandského Emenu, který nahradí slona Kadíru, kterého zaměstnanci zoo museli při povodních utratit. Pravidla jsou jednoduchá. Jede se na 2 kola, závodník